Informace se týká návrhů, které včera projednávala Rada kraje, které se týkají změn kapacit v jednotlivých středních školách v Libereckém kraji. Jednak je tady navýšení oboru ošetřovatel na střední zdravotnické škole v Liberci, na střední odborné škole Liberec v Jablonecké ulici. Tam budeme navyšovat obor zahradnická výroba, tam se to týká především žáků, kteří jsou nějakým způsobem znevýhodněni, jsou tam ty speciální obory. A střední odborná škola a střední odborné učiliště v České Lípě bude moci přijmout víc cukrářů a žáků do oboru lesnické práce, protože tady v těch oborech byla velká poptávka. A to, co já považuji z toho včerejšího projednávání jakoby dlouhodobě za nejzajímavější i z pohledu zájmu veřejnosti, je, že Rada kraje včera podpořila žádost gymnázia u Balvanu o zápis oboru 6letého gymnázia, které bude zaměřené na francouzštinu a přírodní vědy. Zaměření na francouzštinu v kraji 6víceleté gymnázium není. Tady ta podpora taky souvisí s tím, že jsme se v loňském roce domluvili s městem Tanvald na sloučení Tanovalského gymnázia a obchodní akademie do jednoho školského subjektu. Jeho zřizovatelem bude Liberecký kraj. Myslím, že já pevně věřím, že ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy rozhodne ty jednotlivé žádosti i s doporučením Rady kraje, tak jak byly předloženy. Tím by pro gymnázium Balvan v podstatě 4leté gymnázium bylo doplněno 6letým, což je nějaké minimum, které je rozumně provozovatelné. Zároveň tím i v Tanvaldu je zajištěna budoucnost střední školy tím, že se ty dvě školy integrují dohromady.